No halo, zapni screen 1. Půjdeš na písíček, jdeš nebo ne? Byly na tebe reporty. Mě Evropa aktuálně nezajímá, aktuálně jsme v Americe. Podle mě hotý, jo. Že podle mě to tak aj je, nie? Prosím. Já postavím si bezvadný most, pevné pilíře a bude jich dost, aby udrželi aspoň tolik, co láska má váží.